Čau. Já vás vítám u 24. epizody našeho Survival Minecraft Let's Play. V minulé epizodě jsme si začali stavět za první knihovnu, pak jsme si to tady prostě přeuspořádali, prostě dali jídlo do ledniček, udělali jsme si tady linku, prostě jako prostě kuchyň a tak. A tady prostě jsme si ještě dali víc truhel a tak. A označili jsme si to tady, prostě jsme si tady napsali názvy a tak. Takže tak, a v téhle epizodě si budeme zase pokračovat na stavbě střechy. Ať už prostě máme nejenom strop, ale prostě střechu, a pod tou střechou chci, aby byla ložnice. A nejdřív sejmeme toho pavouka. Ti nás tam neotravuje. Vidíte, já mám vyplay zvuk, tak to už si můžu zapnout. Jsem měl vyplay kvůli dešti. Třetím. OK, teď už se můžeme vyspat, tak na to všechno máme prostě den a ráno a prostě světlo, všechno. Spí. Super. Tak. OK. A teďkon si jdeme teda pokračovat ve stavbě střechy. Možná by nám už ta vlna i mohla vystačit. I když o tom docela ještě pochybuju. Doufám, že budeme mít tady nahoře dost místa na ložnici. Ale tak snad jo, jediné, co tam je potřeba, tak je postel, potom dvě skříně a... No vlastně to je asi všechno, postel, dvě skříně. Možná nějaký jako noční stolek nebo něco takového, ale tak. Stačí, to je v pohodě. Tak. Tak to nám ani náhodou nevystačí. Super, že jo. Proč ne, že jo? Co dělám? Sekirou, jasně sekirou. To jsou nápady, to jsou nápady. Já nevím, co vůbec dneska pořád dělám za blbosti, že jo. Jsem nějaký asi unavený, že jo. Takže tak, no. Hezky, nám už dorostla vlna na ovcích. Takže super. Nejdřív se na to najíme. Ale jako slivče. Pojď blíž. Ne, ještě ne. Pojď blíž, pojď na svět. Konec se vás tady víc. Si vůbec dovolujete tady přijít do takovéto civilizace. Tak dobrý, že? Ha, tak to bylo dobrý. Ten vás cíl přijít, co je dlá vlna, jí zase hned dorostla vlna. Takže v pohodě. Už žádná vlna. Už by mohla nějaká z vás malých zase vyrůst. No, co ty? Co si myslíš? No. Já tě tam hodím. Padej tam. Tak, to je lepší. Nebudeš zdrhat, to si musíš prostě naučit. Ale už nám tady zase vyrostlo nějaký obilí. Takže prostě super, ale chtělo by to už samo sklízecí pomalu. A to si asi uděláme samo sklízecí brzo. Nejspíš pomocí vody. Ne, já to pošlapal. No. To si bude, že se tady mělo nějak vyřešit, ještě to budu muset. Možná budu chodit přes vodu. To je jaký řešení. Super, že jsem to mám úplně jako to, no ale tak v pohodě. OK, tak jo, takže teďkon si jaksi a vrhneme se teda na tu střechu. Jestli nám teda na to vyjde vlna. Když by mohla, tam je zase už nějaká ovce s vlnou. Tohle nikdy nekončí. Bych chtěl samostříhací stroj. Prostě aby to odstříhnul ty ovce samo, aby si prostě jenom došel.
vyzvednout. Tak, no jo, na 24 je plný. Už, ale máme, už je ta cest, jako střecha na dobrý cestě a už tam toho zase tak strašně nezbývá tý vlny. Ještě prostě jenom trochu. Já jsem teda zvědavý s tím prostorem, jak to vyjde. Ale teď on to defá takhle nad hlavou a bych, takže tady budou tři, to znamená, když by to bylo takhle, tak to by mohlo stačit, no. Super, já jsem tady chytře skočil, že jo. Tak já si sem dám crafting table, asi to bude hodit časem. OK. A teďkon si dám ještě jedině do ledničky, to si dám taky do ledničky, tohle si dám taky do ledničky. A semínka to je spíš přírodně. Máme v tom tady prostě řád úplně jako fakt jako super. Dřevo, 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 dřevo. A máme 6 červených vln. A my jsme to tam nedali. Proč? Z jakýho důvodu? To mě vysvětlete. Takže super. Co zase, to je úplně super, že jo, proč ne, že jo. No, že jo, spadni si tam, proč ne, že jo. No a ještě mi to uber životy, že jo. Proč ne, že jo, proč mě nezabijí rovnou, že jo. OK. Tak. Super. Jsme si teda úplně fakt jako natřili s tím, víte co. Hej. No, brnění už za chvíli úplně bude prostě úplně na něco. Tak další vlna. Další vlna. Super. A další vlna. OK. Tak jo, tak teďka už. Máme zase nějakou vlnu. Tak uvidíme, no. Tadyhle to. Teď vynecháme tam do místa, aby jsme si tam mohli od tam teď dostat, kdyby jsme tam náhodou spadli, což je docela možný, že by se někdy mohlo náhodou stát. Možná i schválně tam teď skočím, že jo. Jo, takže takhle ne. Jo, takže tady bude prostoru tolik, jak teď ta střecha, jo. Tak to bude stačit. Jo, to bude v pohodě úplně. Se bál, jestli tady nebude malo místa, ale to nebude stačit. Prostě dvě skříně, postel, to stačí, že jo. Nic víc tam nějak extra nepotřebujeme. A akorát si tam teda dáme ještě nějaký noční stálek, že jo, lampičku prostě, že jo. To je jako luxus prostě, úplně v pohodě, že? Tak jo, tak teď se najíme. Tak, super. Kůže. To bychom možná mohli, kde jsme ji sebrali, jo, by vlastně jsme ji sebrali, odsad, předtím vzali. Takže teďkon půjdeme. Teďkon půjdeme jaksi. Najít cukrovou třtinu, jestli nějakou najdem. Ale možná bychom mohli. Zase úplně super strom, že jo. Tak já ho zrovna pokázím. Jestli nevíte, o čem jsou tady ty díry samý, tak to je od creeperu. Takže to je fakt tady úplně krásný, že jo. No, to je úplně krásný strom, že jo. Hmm.
Jo, aha. Jak si já jsem si... Předtím jsem něco jaksi dělal. Vypl jsem si Rayman map, až teď mě to došlo. A tak my jsme ji předtím nijak nepotřebovali, takže v minulé epizodě nebyla zaplá. Ale tak jsme ji v minulé epizodě prostě nijak nepotřebovali. Takže tak. Voda. Super, že jo. Tady by mohla být cukrová třtina, i když mně se zdá, že je dost často cukrová třtina na poušti. A nevím, jestli se mi tady zdá, nebo jestli to je pravda. Ale mám dojem, že to je dokonce pravda. Jinak, že kdybychom šli kolem té řeky, jak tam bydlíme, tak by to bylo lepší. Ale tak nevadí. No, já to asi udělám, protože mám dojem, že tam to vede do pouště. I když to bylo zase někde jinde asi. A prostě někam půjdu a uvidíme. Prostě jednou na nějakou poušť dojdu, nebo nějak to najdu prostě. Jablko. Kašlu na něj. Ještě abych kvůli tomu lezl po stromě, že? Tak. Oh. Nemáme ani torčky. Ale máme zapalovač. Máme zapalovač. To by mohla být náhrada. Super. Tu máme. Železo. A že toho máme dost, jako nějak. Nějak nepotřebujeme. Jako nějak jsem jako... A jak já si to vezmu, víte co, se to časem hodit bude. Kdyby si pořád říkal, že železo brát nebudu, tak by mi jednou došlo. Takže tak, no. Ale mohl, možná bych si mohl pospíšit, než mi to si přestane tady hořet. No, už to přestává. No, dokonce už to asi přestalo hořet. Takže tady někdy zapálím. Super. No, jo, díky, že jo, jsem se zapálil. Super, teď jsem. Takhle jsem to chtěl. Tak jsem to myslel. OK. Tak. Makej vodo, makej. Tady se kope železo. No, že jo, super, že jo, teď jsem rozbil krumpáč, proč ne, že jo. Proč si nosíme diamantový krumpáč? Ale to jako ne, že by se to zrovna teďko nehodilo. To zrovna teďko hodně hodí, protože jak si. Jinak by jsme asi odsaď se moc jednoduše nedostali. Co jsem si ho chtěl nechat jenom na obsidian, ale tak aspoň se odsaď dostaneme normálně. Takže jdeme teďko na... Já... Vypadá to tady nějak slibně, no budeme chodit kolem vody, protože ta roste, ta cukrářština roste kolem vody, takže když se budeme držet kolem vody, tak uděláme nejlíp. Jsou sami takové rybníčky. To by mohla růst. Ovečky. Já si ostříhám tu vlnu, protože já mám přece jen doma nějaký červený barvivo. Kostylec, nechceš přebarvit na červeno? Tak bych z tebe postavil střechu. Pro jasně ne, no. Tak koukej, no. Ale tam vidím vodu, tam vidím vodu. Ale žádná cukrová třtina tu není. No jo, no. Tak OK. Kašlem teď na cukrovou třtinu. Hold. No, že jo, proč ne, že jo. Tak to je v pohodě, že jo. No sejmi mě, že jo, kámo, v pohodě, že jo. No super, tak to není OK. No, tak to určitě není OK. A já ještě sejmu. Kámo, tak já mám docela jako to, no. Vy mě nezabili, víte co, jako. Tak já se nejdřív najdu. Protože jako přece jen chcítnout bych tady nechtěl.
Jdou za mnou. Uf. Tak co jo, no, teď jako jsem trošku měl strach, jako že to dopadne. No tak tam za nima nejdu. No. Mohl si sejmout toho kostlice, jako výbucha, myslím. A už se docela jako zpamatováváme. Je mi, jak je to postřílení úplně, tak to je jako úplně v pohodě. Tak jo, takže jdeme směrem domů. Opět. To jsme se hezky prošli teda. To je fakt úplně jako, to bylo fakt jako procházka, úplně jako super, že? No, máme skoro zničený už meč. No. Aha. To počínáš, že? OK. Tak, co pak tady sejmeme ještě zombíka? A až se nám zničí meč, tak budeme dost jako trošku v nevýhodě. Enderman. Dáme ho nebo ne? No, ten meč. Ale to bychom ještě mohli. Já potřebuji Ender Pearly. Já chci do Endu. To byl úžasný nápad. To byl úžasný nápad tohle. My jsme úplně geniální, víte co? To byl úplně úžasný nápad, jak jsem říkal. Yeah, tak jo, byl to úžasný nápad. Jenže my jsme z toho asi nedostali vůbec. Není to tady? Tak jsme nedostali Ender Pearl. To je úžasný. To je úžasný. No tak aspoň XP, no. Když nic víc. Ten byl divný, neměl perlu ani. Ten byl prostě nějaký, já nevím. Jako, prostě jako neměl cenu, že jo. Tak OK. Takže tak. Vlk. A další vlk. A další vlk a creeper. Proč ne, že jo? Tam byl ještě nahoře zombík. A dva dokonce. Lagla mi klávesnice. On měl přetočenou ruku dozadu. Pak to byla asi náhoda, že jo, nějak si ji zlomil. Tak ji teďko dával dozadu, to byl asi takový druh, víte co, to vůbec nebyl žádný bug. Prostě byl takový druh, víte co, oni jsou tady víc druhů zombíků, oni vůbec, to vůbec není, super, ty jsi mi zničil mač. To vůbec není tak, že jako, že by prostě tady byly chyby, ale tady je prostě víc druhů zombíků, jeden, který má levou stranu hlavy celou bílou. Potom ještě je tu další druh. Super to. Potom je tu ještě další. Ty nejdou na mě, ty psi, že ne? Počkej, on tady můj pes se mnou. To je kámoš. To je kámoš, tomu se říká kámoš tady. On prostě tady, no, on prostě tady za mnou prostě šel, že jo. Tak toho schodím do úbr. Cože? Aha. Aha, aha. Jej, další. Náš pes je s námi. Pojď, kámo, pojď, to dáme. Sprintujem domů. Sice jsem ti dal za úkol, že tam máš sedět, ale tak to nevadí. Teď budeš hlídat mě, oni tak hlídat nepotřebou. Ty doufám, že tu nejsou. Oni tady chodí vlci za námi. Tak doufám, že nám nebudou žrát ovce. Jej, tak to si radši zajdem. Ne, no, pavouk, no, sejmi ho, pse, sejmi ho. Kámo, proč jsi tady sejmul? On tě sejmul, nebo to jsem tě sejmul já? Já. To je v pohodě, že jo? Tak. To kostev se taky sejmem, že jo? Úplně rukou, že jo? To je v pohodě, že jo? On nemůže střílet, když ho flákám asi. Tak to je dobře. No tak může. Super. Ten pes by potřeboval taky meč. Domov. Jo.
jsme tady. Kde je ten pes asi? Kam nám zdrhnul? Kde si pse, blbej? Ne, hodnej pes. Možná, že bychom to nepřežili bez toho psa. Tady seš, tak si sedni a čekej, já se zatím vyspím. Říkám, že se vyspím super. Aha, já to chtěl napsat. No tak nic, no. Tak okej, no tak když ne, tak ne, no. Jako, to se dá dělat, víte co, jako. No, už jsem moc rozbili boty, že jo. Ale musíme se najít, protože už nám došla ta zásoba masa, co jsme měli sebou. Když sebou budeme teď nosit chleba. Takže super. A... dám si ještě červenou vonu, tak to sem všechno naházíme, jako a já myslím, že budeme muset mít někde tady uprostřed baráku žebřík. Tak co se dá dělat, no, co se dá dělat, možná bychom si už měli opatřit ten meč. Já mám dojem, že máme poslední dva diamanty, ale jestli si to radši nenecháme na krumpáč. Takže kdybychom našli diamanty, na ten bychom stejně potřebovali tři, a kdybychom našli diamanty, tak bychom většinou našli stejně víc, tak tři aspoň, nebo tak. Takže já si udělám meč teď. A tady máme dřevo. Tak. Takže nový meč. Doufám, že nám vydrží dlouho. Ale musíme si ho ještě vyenchantovat, aby se jako docela mohlo. Tak super. Pes zůstane zase tady. A bude nám hlídat dům. Koukám, že už všechny ovce snad vyrostly. Vypadá to, že jo. Tak to bude velmi dost teďkon, asi možná nám to i bude stačit, ale... cože, jedna ovce nám vyrovat? Nezdrhá, haha, ne, asi. Takže to je v pohodě úplně. To je ovcí, to je ovcí. Yeah. To je v pohodě. Tak. A ještě si nám vyrostlo obilí. Nějaký nám tu vyrostlo. Tak to posekáme chlebem. Či ne, že ono super, že jo, jsem to pošlapal tady zase. Super. No, já tady skáču na to. Je. Hele, další nám vyrostl. Tam zase taky. Tak. Sedm mobilí. Ale či si to do ruky ještě nevezmu, nebo nám... nebo se to z toho ty zvířata zblázní. A další vlna. A další vlna. A tady taky. No a zase tam vlna. A tady vlna. A tady vlna. Super, vy se všichni zvíře pošlápali. No, tak si to nějak udělejte prostě. Tak. A teďkon... máme. Už nám ta vlna fakt bude stačit. Takže už bych rád oficiálně dokončil střechu.
asi mohlo být. Asi by mohlo jako... To by fakt mohlo jako... Jo, tak to nám asi vyjde snad. Tím to vypadá slibně, že by nám to mohlo fakt vyjít. Když to ještě není na 100% jistý. No tak jako mohlo by to ještě vyjít. Tak. Jo, tak to vyjde určitě, že jo. To je v pohodě, že jo. Tak. Super. Takže máme dokončenou oficiálně střechu. A teď si ještě uděláme nějak tady. Doufám, že máme šepříky ještě nějaký, no když tak vlastně máme, tadyhle máme jen tak naházený. To jsou dva. No tak dobře, jak si uděláme další, no, když to musí být teda, tak jo. Rád dělat. Co se dá dělat? Tak jo, no. Jo, to je v pohodě. On to asi akorát vyjde, jestli jsem to dobře spočítal. Tak doufám, že tady není redstone nad tím. Co jsem říkal, že doufám, že nad tím není redstone. Tady? Tady není. A... Takže si ty schody... Co tady? Co tady? Tady je zase vlna. To je vlastně logický. Dáme. Jo, máme světlý kmeny. Takže tím pádem máme dost světlýho dřeva na to, aby jsme udělali tohle. Potom si sem dali šebřík. Dali tenhle redstone, dali tohle sem. Počka, tady máme víc taky redstone. Teď se nám to úplně teďko zničilo, zrovna úplně takový, prostě já nevím, že. Super, teď budeme muset jít ještě do sklepa pro redstone, jo, aby jsme udělali okliku. A ten žebřík mám dojem, že nám nebude stačit. No jo, no. Co se dá znovu dělat? Hlavně, aby se něco s těma světlama nestalo, teď nám nesvítějí dvě světla, že jo. Tak, super. Ne, teď budeme potřebovat kvůli tomu dispenser. Teda dispenser a repeater. Takový samý problém, je úplně zbytečný, že jo. Jedna redstone torčka. Tyčky máme vlastně a ještě tak pojde. Takže si uděláme takhle a dole, no tak nejdřív budeme potřebovat ještě tak a takhle. Takže to doufám, že jeden nám bude stačit, že nebudeme potřebovat ještě dva. Ale to snad ani ne. Dáme se. Jo, ale to je v pohodě, že? Bude tam ho trošku zpoždění, no. A nechce se mi dělat takový to tamto bez toho zpoždění prostě. Že jsou tam vlastně v podstatě dva obraceče signálu. To někdy ukážu. Jo, mám chuť dělat redstone návody. Možná prostě udělám redstone návody. To se uvidí. To se všechno uvidí. Doufám, že to... Jo, vyjde to. Dobrý. Už jsem se bál, že to nevyjde opravdu. Takže, co se týká teďkon toho dřeva, takže... Tady se z toho stane najednou zázrakem. Normální oak wood. Ale my budeme muset teda... Že tady to být nemůže. Ještě. A budeme potřebovat ještě tím barem
Nejspíš to, no. Doufám, že nemám potřebovat moc jako dalšího dřeva, nebo já nevím, že jo. Počkej, to máme jenom tolik málo místa, jo. Tak to jsem blbě vypočítal. No jasně, já to blbě vypočítal z toho důvodu, protože mě nedošlo, že tam jaksi ještě jaksi je ten redstone, ale tak ono nám to asi jako stačit bude, hol, to nebude tak velký, jak jsem myslel. A tak to nevadí, že si vystačíme prostě v pohodě, že úplně prostě libovka, že úplně v pohodě. Ale já nakonec udělám malinkatou změnu. Makej. No, že jo, super, proč ne, že jo? Proč si nezničit zrovna redstone, že jo? To je úžasný nápad, že jo? Proč si ho zrovna nezničit tady to? Jach, jo. Svítí světla všechny. Jo. Takže, teďko si už jenom dáme dřevo. Tady. Tak. No. A potřebujeme dřevo ještě sem. Sem. Nepotřebujeme tady dřevo. Stěhám z plosti. No jo. To jo. A tady budou dva. No tak jo. No, prostě tak to bude. Prostě zatím to necháme. Prostě zázrakem na to. Já už vím, proč nám to zázrakem vyšlo. Ale ještě potřebujeme dát sem, ať už nevidíme ten redstone. A ať nám to prostě všechno super úplně prostě zadělaný, to tam je prostě úplně v pohodě, že jo, všechno úplně super, že jo. Tak ok, a teďka si vidíme redstone. Mezi přírodiny si dáme tyhle ty vlosti. Tohle fakt ne, tohle taky ne. A můžeme si dát mezi vzácný tu železnou rudu a taky mezi ostatní můžu dát tohle, mezi přírodní můžu dát tohle a tohle. Takže úplně super, prostě ještě nám zbyla i vlna dokonce. Takže prostě super. A teďkon máme ještě jeden žebřík dokonce taky, který myslím, že jsme někam měli dát, ale nevím teďkon. To jistě, ale myslím, jo, měli jsme ho dát sem. Teď se sem dostaneme už. Ale budeme mít hod část červený stěny a nebudeme mít tolik místa nad hlavou. Stane se něco? Snad ne. Dřevo, super, ale bude potřebovat ještě tohle. A takže se pustíme do stavění tady půdy, nebo spíš teda ložnice. Je úplně prostě luxusní tady. No, prostě třeba pět, jo. Bude stačit. Tak, super. Tohle jsme měli ještě aspoň jednu torčku, to vím. Ale my si to uděláme zase ovládaný redstonem, že jo? Ale zatím si tam dám torčku, teda i když s tím redstonem nevím, jestli uděláme tam nahoře, protože já on dám, že tam nahoře už na to nebude místo, bohužel. No vlastně, tady nahoře na to místo určitě bude. Protože to stačí jedno světlo. Takže na to tady místo bude. To jako si vyprošuju prostě, to prostě na to místo bude. Možná si říká, že nechte, že na takový jako nějaký prostě obvod redstone tam místo nebude, ale špatně, protože na to místo bude úplně v pohodě. Teda aspoň doufám. A já myslím, že jo, jako v pohodě. Že nám to prostě vyjde, máme prostě tam zase to, máme chytrý světla prostě, víte co. A ještě páku si uděláme. Tak, a teďkon jdeme na to. Takže
Tak. A tohle to si dáme sem. A sem si dáme váku. A da da da. Tomu se říká jednoduchý rozsvícení a zasnutí. Potřebujeme tady prostě místo, že jo? A teďka to tady vypadá divně, takže já si dám ještě jedno tohle světlo. A to bude vypadat líp. Nebude to prostě vypadat tak blbě. Takže si dám ještě 4 Glowstone Dusty a 4 Redstone. OK. Tak. No, tak, no, tak, no, tak, ještě jsme si neudělali přece to světlo. Redstone lamp. Tak. Super. Tak jo, uděláme si ještě jeden žebřík. No to ještě budu potřebovat tak. Super. Tady máme pohodlný výstup. A tak no, takže ložnice prostě super, že jo. Teďkon si ještě vezmeme postel. Potom si ještě uděláme tady tyhle ty poklopy. Škoda, se nedají umisťovat na strop a jenže nám to nevychází teďkon, krásně nám to nevychází. I když. To udělám takhle prostě, no, to bude v pohodě. Takhle máme prostě tady poklop, ať tam nespadnem. Může se tady zaklopit prostě. A tak. Škoda, že si nemůžeme hledat prostě na střechu tady, že jo? Prostě abychom mohli zakrýt tu páku, ale tak to nevadí. Tak, OK. A teď on teda si tady dáme postel. Já doufám, že to místo na to budeme tady na všechno mít. No. Zatím to nevypadá moc, že by to bylo místo na to všechno, co jsem chtěl. Když ono by se to dalo uskromnit. Od skříň bude muset být trošku jiná, než jsem měl v plánu. Ale takhle jsem to teda v plánu neměl. No a rozkrýfovat střechu kvůli tomu se mi fakt nechce, takže... A to je taky bylo z toho, no. Ale jo, a to nechám prostě takhle, víte co, jako... A ještě crafting table si tady umístíme někam sem zatím. A nebo tohle by taky mohlo, no... Tak to nám asi nevyjde. Když ono by se to tam nějak mohlo dát. Víte co, když to dám takhle, jak si já jako nemám prostě možnost, jak to tam dát. Ale... to by nám nepomohlo. Musíme to dát na ten boční. Tak to prostě hold, neuděláme takhle, no. A tohle dáme prostě na to a crafting table. Si dáme sem. Vypadá to tady úplně nějak divně, ale zase je to tak, takový jako útulný, jako je tady prostě malý prostor. Nebo aspoň mě to tak připadá. Tak. Ale no tak. Děláme si to vidnám, to nám akorát vyjde. Tak, tady bude truhla a to je taková naše skříň.
kostel budeme mít teda tady. A takže budeme mít jenom jednu skříň, ale ono nám to stačit bude. Já to myslel jenom prostě na brnění a na nástroje. Což nám stačit asi teda bude prostě. Nůžky si budeme nosit sebou, tohle si sebou budeme asi taky nosit, no. Takže tohle zatím už, no, já si sem prostě takhle to odložím. A no, takhle. Tak. Já myslím, že dobrý. Ještě bych se tady chtěl teda vyspat, abych tady měl spavný point. A, nebo, no, abych prostě tady se objevil až chřípnu. Což se snad nestane. Jo, do ledničky. A už koukám, bychom měli jaksi jako no. Takže já se pro tenhle díl loučím. Doufám, že se vám líbil. A v příští epizodě si asi vydáme na díl, aby jsme si udělali tady komín, i když nevím, jak to s tím komínem ještě vymyslíme, jak nám to tady vychází. No, úplně debilně, takže to nevím, možná to nějak ještě vymyslíme. Počkej, to je tady. To znamená 2, 3 od toho. Takže 1, 2, 3. No jasný, ve skříně budeme mít komín, že jo. No jestli bychom to museli ještě ohraničit, tak já nevím, možná to ještě nějak šoupneme, jako to se uvidí prostě. Ne! Budeme mít rozsvíceno. Tak jo. Takže se opravdu loučím a čau.